Rudo, zápas Příbramí, pro tebe už to asi není nic speciálního, nic zvláštního, je to tak? Ne, já už jsem hodně dlouho pryč s Příbramí, takže sehrál jsem spoustu zápasů, takže ty první, já nevím, první dva byly specificky, ale teď už to vůbec jako neprožívám. Před tím vzájemným zápasem v neděli byl jsi v kontaktu s někým z kluků z Příbramy? Ne, já jsem to říkal už několikrát, tam nezůstal snad nikdo, tam akorát snad Lukáš Pleško zůstal a s tím se moc jako nevídáme, takže já maximálně co je, tak tam odvezu kluky, protože hraju za Příbram, odvezu je na trénink a pak pro ně přijedu, ale že bych se tam s někým stýkal, to určitě ne. Co říkáš výsledkům a výkonům Příbramy? Jenom 13 gólů, poměrně málo bodů, v posledních 4 kolech ani nebodovali. Tak co tomu říkám, já bych byl rád, kdyby jim to ještě zápas vydrželo a pak klidně ať udělají šňůru. Já nevím, kolik je ve hře 18 bodů, ať klidně uhraju 15 bodů, ale my potřebujeme teď vyhrát a já budu jenom rád, když jim tady ta série ještě na ten jeden zápas vydrží. Jakým stylem hraje Příbram vůbec, jestli sleduješ její zápasy v poslední době? A tak sleduju to takhle povrchně spíš, akorát minulý týden byli v televizi, jak jsem se koukal. Mají to hodně založený na fyzicky jsou na tom dobře, jsou dobře připraveni, ale jak říkám, asi jejich chyba je to, že prostě i do těch šancí se dostává, ale nedokážou to proměnit a myslím si, že to je asi jejich největší kámen úrazu. Teď k vám, co vás čeká vlastně, co je pro vás nejdůležitější, přece jenom těch bodů už moc nezbývá do konce ligy a situace je poměrně vážná, zamotaná. No tak určitě se to zkomplikovalo hodně a jak říkám, my musíme v neděli udělat všechno pro to, aby jsme vyhráli a myslím si, že tím pádem my jsme udělali velký krok k tomu, o co se tady snažíme, že jo, k té záchraně. A bude to hodně těžký, bude to určitě o gole, kdo dá první gól a my musíme být ti první, kteří ten gól dají a žádný nedostat a musíme prostě udělat pro to maximum, aby jsme vyhráli. Ty osobně si dával v tom minulým ročníku poměrně hodně gólů ze standardek, připravoval si vlastně i góly svými centry. Letos to tak nejde, proč si myslíš, že to tak je? No, nevím. To kdybych věděl, tak bych to změnil, ale já jsem ty góly dal 3, jako jsem je dal tuhle sezonu, že jo, ještě není konec, tak já doufám, že ještě nějaký přidá, když to bude v neděli, tak budu rád a když to bude nějaká, když budu hrát nějaká přihrávka z centru nebo ze standardky, tak budu jenom rád. Příbram asi, už o tom mluvil i trenér Šilhavý, hrají jiným stylem než Ústí, který jste porazili v posledním zápase. Bude asi hlavně bránit a čekat na ty breaky, jak si o tom mluvil? Tak určitě, mají to na tom založený. Já teda nevím, kolik gólů dostali, ale určitě jich moc nedali. Ten útok mají trošku slabší, ale jak říkám, to může být, zdánlivě to může klamat. Ten zápas jednou musí přijít, že? Já doufám, že to nepřijde teď. My prostě musíme hrát poctivě zezadu a my si v každém zápase doma vytvoříme, já nevím, x šancí a musíme být víc produktivní tady v tom a pokusit se to rozhodnout už nějak z začátku. Vypisuješ nějakou prémii třeba za vítězství nad Příbramí? Tak, já tím jsem nějak nepřemýšlel, ale teď, když jsem to připomněl, tak asi něco vypíšu.